Tady. Servio, já ti říkáme servo. Stole. Rábovím, pičo. Víš, že jsi tam vidět jenom ty. A to bylo Harpins Corporation. A jo, mě smrdíš. Harpins z Warcraftu, kdybyste nevěděli, jako jde. Kapiča, vole, lidi amnézia, vole. Smrdíš. Vole. Lidi amnézia z Maria, vole. A tam top score, to i desítce. Má nejvíc bodů v Tetrisu. Top 10. Co, vole, tam hraješ, vole. Smrdíš. Harpin, vole, soutěž o největší brko, vole, smrdí, To vole. bych vyhrál, vole. Ty frndo, vole. Brek dodala to smrdí, vole. Ještě to bych vyhrál. Prej to bych vyhrál. To si stará. Tak to smrdíš. Co? Ty smrdí, vole. Chceš to desítce, kdo hraje Mario, jo? Nejvíc. Jseš to v jedničce, komu smrdí péro, co? Ne, vole, to seš ty, vole, to je smrdí, vole, to je vrtačka, vole, vrtačka, že smrdí. Jaká vrtačka? Že si strkáš do prdy, vole, vrtačka. Jo, úplně ti s ní vrtám. Black and Dagger, vole. Black and Dagger. Co furt dělá? Nestrkej mi tu úsekli do piči. Proč ne, ať si dělám strkat, vole. Ti tam strčím, vole, hlavu, vole. Ty mě, jo, já Jo, napíču, do péra, vole. Do péra. Šmej ti do začne výstřihu, smrdět, vole. dobře. Tam žádnej není, je to tady, je to tady. Ty vole, ten smrdí. A jo. Ty Počkej, já to jenom pojdu. Jo, ne, dobrý, už to vypni.